Zůstali byste tady dneska přes čas? Co by ne, když nás, pane mistr, do toho hmotně zainteresujete? No, no jasně. Takže po šichtě to bílý fáro zavřete do dílny a dáte se do toho. Dobře, dáme. Co? No jo, ale do čeho? Vyhodíte gumy a dáte tam vojetý. Vyměníte akumulátor, tlumiče, reflektory, kapotu, tadyhle nárazníky, no všechno, co tam zůstalo z té bouračky. Yeah. A na karoserii napajcujete opatrně, kit. Aha. Tachometr přetočíte na 99 000 a celý to pocukrujete prachem. A ty vybrakované součástky pak uložíte do bedny, jasný? Stihnete to vůbec do rána? To je hotovka, pane mistr. To je hotovka. Tu pracičku na voze dělali ti dva venku? Ano. Nastoupili u nás po výkonu trestu. No, nazdar. Ještě to? Taky jsem na to myslel. Aby něco nevykecali. Nedal by se s tím něco dělat? Zatím jsem je vzal na zkušební termín. Fajn. Tak je pro jistotu raději co nejdřív vyrazíme. Co je? Kampa, to už máte padla? Padla ne, ale padáka. A za co? Hele, můžete si tady trhnout nohou. Univerzálně. No. A nakonec tě kopnou do zadku. A ty se divíš? Tady máš aspoň důkaz, že poctivost je leda pro chudý.